Tak dneska si v našem krátkém videu nakreslíme stavbu květů. Začneme tím, že nakreslíte kousíček stonku, na kterém ten květ roste. A ten stonek má na vršku takovou malou bambulku, které říkáme květní lůžko. Z květního lůžka vyrůstají ty barevné kvítky, barevné lístky, které lákají hmyz, pakliže to je teda květ, který má lákat hmyz. A těm lístkům, které mají vždycky barvu jinou než zelenou, se říká korunní lístky. A můžete si to zapamatovat tak, že princezna nosí na hlavě korunku a ta je barevná, tak se to hezky pamatuje. Někdy ty korunní lístky u některých kytiček jsou takhle podpírány menšími lístky zelenými, které třeba směřují dolů nebo nahoru, to je jedno. A těm se říká kališní lístky. Všechen popis budete mít na studovně v obrázcích potom. Jsou kališní, korunní. A teď se podíváme, co je uvnitř květu k tomu, aby se ta kytička mohla rozmnožit. Tak uvnitř květu se nachází z pravidla vždycky jeden samičí pohlavní orgán. Říkáme mu pestík. Je to ten pestík, ale je to samičí holčičí pohlavní orgán, který má v sobě vajíčka. A potom v květu bývá zpravidla, a těch bývá hodně, třeba 4 a víc, někdy to je několik desítek samčích pohlavních orgánů, kterým říkáme tyčinky. A ty tyčinky produkují samčí pohlavní buňky, kterým říkáme pilová zrníčka. To je vše.